Pojďte se podívat, jak vypadá den někoho, kdo má o 2 kolečka víc. Ahoj, Zdar. tady tě vítám, tady v tom bordelu. A připravuji... To se nedá poslouchat. Prostě tady chtěl jen poflexit jeho nové boty, které si mohl dovolit díky daňovým poplatníkům. Do píči, vole, no to nejde kam. Kámo, to jsou na píču boty. Aby se s ním vůbec dalo vydržet, připravil jsem mu matcha latte, z kterého se následně pozvracel. Všimněte si, jak má napumpované předloktí, z čeho to asi bude. Tady nahodil cosplay na Jimmyho a jede mi dělat ostudu do Mladé Boleslavi. A už jedu. Cinematic záběr jak z reklamy na Škodovku. Jen doufám, že mi to auto těma hliníkovejma dildama zase neobouchá. Panebože, on si ani neumí nalézt do auta. Vidíte, jak kouká na ten dron, jestli mu náhodou nepomůže? Zase mi vyhulil celý auto tou svojí homopičovinou, tak jsem si radši pustil hudbu, ať ho aspoň neslyším. Se mnou musím před tréninkem protáhnout. Jo, zaparkoval jsem úplně vzadu. Ať si taky zkusí, jaký to je bejt obyčejnej smrtelník bez modrý kartičky a výhod od státu. 4 hours later. Po náročné pouti a mentálním breakdownu přichází do gymu. Lidi se otáčej, někdo z lítosti, někdo si myslí, že je to pan Krabs na steroidech. Trenér mu právě míchá jeho každodenní elixír ega, nakopávač a pumpu od Hero Nutrition. Na nohy ho to sice postaví jen na chvíli, ale důležitě se cítí po zbytek dne. Nechceš dopadnout jako Lukáš, ale chceš se aspoň cítit stejně důležitě, tak použij jeho slevovej kód AV8 a pomoz mu ušetřit na návštěvy v showparku. Jak se cítíš? No já se cítím jako před benčema. Pojďme se podívat na Lukyho trénink v přípravě na benče v Chomutově. Tak jdem na to. To nebude stejně slyšet. Jak jste si mohli všimnout, bylo to slyšet. Doufám, že teď už bude mluvit jen ten Ron Weasley na tesťáku, protože toho kripla už fakt nezvládám poslouchat ani vteřinu. Nejdříve si vystoupáme do jedné těžké jedničky s rezervou jednoho opakování a následně schodíme váhu a odjedeme ještě 3 dvojky. Tak to se vám teda moc nepovedlo, kluci. Jsem zvědavej, čím nás ohromíte dál. Panebože, to už není možný. Tak aspoň, že už nemůže být víc postižený, než je. Koukněte, jak si naivně myslí, že se přitáhne. Ve skutečnosti si jen jeho trenér chtěl odjet tlaky na ramena a potřeboval závaží. A pak ho stejně tak i odhodil. Tady mu začalo docházet, že to nebyla jednoručka, ale jeho klient. A tady zas, že to je vlastně jen Lukáš. On to udělal na schvál. Pokus o záchranu situace na jedničku, Máňo. A za to dostal pokutu z pojišťovny. Jak můžete slyšet, tomu klukovi hází život klacky pod nohy nejen v posilovně. Teď zrovna leží na zemi a do toho mu přišla pokuta z pojišťovny. Ale je jak šváb. Vždycky vstane. A ještě se u toho tlemí jako debil. Cvič. Lepší motivační proslov si ani říct nemohl. Podívej se, jak to zabralo. Na konci tréninku dáme zadky a středy ramen. Tuhle větu si se naučil parádně. A tenhle horoucí pohled ještě líp. Dobrá práce, Luky. Taky, kámo, děkuji ti moc. Tak to snad nemůže myslet vážně. Ne, kecám, stalo to za píču dneska. No proto, už jsem se lekl. Snad do toho Chomutova něco s tím výkonem uděláme, protože s tímhle tam Luky jít nemůžeš. Tak to jsem na to teda zvědavej. Zatím tady vypadá, že si chce sám sobě udělat blowjob. Soudě podle toho, jak je schrbenej. Výkon stál úplně za hovno. No a koukej, ještě si málem rozbil hubu. A klasicky bude dělat, jak je zná. Čum na to. Však to říkám. Kámo. Je. Takhle naposledy stříkal, když byl v Holešovicích. A pak odtamtud přesně takhle utíkal. Ale byl u toho bez kalhot. Tady ten cirkus končí, ale pokud tě baví dívat se, jak si tenhle vozíčkář užívá víc než většina chodících, tak Hero tě přepne do úplně jiného světa. Tam totiž Lukáš necvičí, tam se cvičí na něm.